Tak děkuji za slovo. Příběh tohohle projektu začíná, nebo začal, když jsme obnovovali na podzim polní cestu na Vysoké, kde jsme spolupracovali s nadací Partnerství. Od nich jsme se dozvěděli, že mají v rámci nadace projekt Živá půda, který má pomáhat vlastníkům s nastavením pachtovních smluv z hlediska férovosti pachtovného i z hlediska o tom, jak by ti pachtíři měli o půdu pečovat, a zároveň vlastně na základě terénního šetření a analýzy z různých registrů poskytují vlastníkům půdy prověření, v jaké kvalitě ta půda je, jak se na ní hospodaří, jak je ohrožena erozí a podobně. My jsme se rozhodli, protože máme 100 hektarů polí, které právě propachtováváme, takže si tuhle analýzu necháme dělat. Podotýkám, že je zdarma nabízená jak obcím, tak třeba církvím, samosprávám i fyzickým osobám. A vlastně nám z toho vyplynulo, že na těch 100 hektarů polích je řada těch pozemků ohrožena erozí, nebo už tam nějaké erozní události proběhly, nebo že ten způsob hospodaření není úplně ideální a právě třeba ty erozní situace navíc ještě jako podporuje. Takže nyní budeme jednat s pachtíři o nějakých nápravných opatřeních, tak aby se nezhoršovala kvalita té půdy. Jde především o to, že nejcennější část té půdy, kterou je ornice, tak 1 cm krychlový se vytváří asi 30 let. Pak přijde jeden slivák nebo je sucho a vítr a vlastně ta půda ztrácí na kvalitě. Nadace Partnerství, potažmo ten projekt Živá půda, už třeba intenzivně spolupracuje s Jihomoravským krajem, spolupracuje s řadou majitelů, s některými diecézemi, takže mám za to, že už zlepšili asi 4000 hektarů půdy po celé České republice. Jo, je to vlastně tady tahle aktivita jeden z takových těch stavebních kamenů všech té pestré palety environmentálních opatření nebo snah pečovat o kvalitní životní prostředí, ve kterém žijeme. Díky, pane starostové. Myslím, že mám, pane starostové, jak to předpokládám, tedy 100 hektarů polí, takže asi tam jsou zemědělci. Jak konkrétně s nimi chcete jednat, co chcete vlastně vyjednat, k jakém horizontu, to si úplně nevím představit, jak to budete zasahovat do toho jejich hospodaření. Jasně. My s nimi máme uzavřený pachtovní smlouvy, ať už na dobu určitou, nebo s některými na dobu neurčitou. Každopádně je možné ty pachtovní smlouvy upravit a například část těch pozemků z toho paktu vyjmout, tak aby se z nich třeba stal nějaký travnatý pás, jo, nebo místo, kde vznikne nějaký remízek a tak dále. Ono to má okamžiku, kdy něco takového provedete, tak to má právě ten významný efekt toho, že se třeba ta eroze výrazně sníží, nebo se jí zcela zamezí, nebo nedochází ke znehodnocování té půdy. Takže chceme postupně nějakým dialogem a komunikací s nimi ta konkrétní opatření probrat. Právě odborníci z toho projektu nám pro každé to pole, které je erozí zasaženo nebo ohroženo, navrhnou nějaký způsob řešení. Důležité je, že dneska zemědělci nepřicházejí v rámci zemědělské dotační politiky o peníze, pokud mají takzvané agroenvy opatření zařazeny do toho svého hospodaření, tak oni na ně dostávají také peníze. Samozřejmě je s tím spojena nějaká administrativa, ale myslím si, že je i v jejich zájmu, že chtějí hospodařit na kvalitní půdě, která jim zajistí ty potřebné výnosy. No, v jakém horizontu? Já si myslím, že ta jednání by určitě začnou
odhaduji duben, květen, kdy budeme mít už nějaký komplexní přehled návrhu opatření a jejich aplikace, tak samozřejmě pak záleží na nějakých i agrotechnických lhůtách, kdy a jak je provést, ale moje představa je, že by se mělo jednat ideálně jako u měsíce, jo, že to není běh na 10 let, to rozhodně ne. Děkuji. Tady to bylo to téma a říkal jste, že škodí hluboká orba. Ano, ano. Takže jako nějaký způsoby ochrany vlastně těch polí, kde se pěstuje? Ano, ano. V podstatě řada zemědělců dneska už mění ten model hospodaření, kdy pečují o ty pole bezporedným způsobem, využívají meziplodiny, které právě zabraňují taky jako devalvací kvality té půdy. Takže těch způsobů je více, nechci zabíhat do detailů, můžeme konec konců poskytnout tu prezentaci. To bude asi nejlepší, kde uvidíte ty konkrétní lokality i návrhy opatření, která se používají. Jo, my jsme tady minulou středu měli na toto téma velký seminář, my jsme se zvali vlastně starosty z ORPčka, účastnil se toho HKO, přijel i pan radní Hájek z kraje, který má agendu zemědělství a životního prostředí na starost a rádi bychom právě přes kraj Vysočina navázali dialog i těmi menšími zemědělci, tak aby viděli, že třeba jsou kolegové, kteří už způsobem, který je přírodě blízký, hospodaří, že vlastně jako netratí nic na výnosech, naopak třeba šetří náklady za hnojiva a naftu, protože to je teďka v zemědělství určitě pro řadu těch zemědělských výrobců velké téma, protože tím, jak raketově šly nahoru ceny, především hnojiv, tak pro ně ta ekonomika je teďka poměrně zásadní věcí. Ono je rozdíl, jestli na to pole vyjedete za tu sezónu 12krát, kdy děláte nějakou, stříkáte plevel, tak já to řeknu neodborně, hvízd a tak dále, prostě proti škůdcům, tak v tom případě je rozdíl, jestli na to pojedete prostě 12krát nebo 3krát, čo? To jsou úplně jiné náklady. Takže myslím si, že tady tyhle ty zásadní cenové změny, růst cen hnojiv, té agrochemie, tak že může být i impulzem k tomu začít to zemědělství aspoň v některých aspektech dělat trošku jinak a úsledek jinak, myslím, kdy to bude bližší v přírodě, kdy se konečně i zemědělství bude podílet na tom, že se začne zasakovat zase v krajině voda a podobně. Že se do krajiny vrátí hmyz, který je takovým poměrně různým indikátorem kvality životního prostředí. Že vemte si, před 10 lety, nebo před x lety jste měli, když jste jeli v noci černí sklo auta plný hmyzu a dneska nemáte. To je všechno důsledek chemie zemědělství. Doplním pana starostu, je to vidět normálně už v areálu, když třeba projíždíte i Vysočinou, kde se pěstuje hodně nejen brambory, ale i obilí, tak na těch staništích dochází v podstatě jenom na kypření té půdy, staniště se nezahorává a do toho se zasadí další plodiny a takhle to funguje v tom areále. No, jaký ten, že jo, Vysočina, ten český trojboj, pšenice, kukuřice, řepka, že jo, tak no, brambor už tému není, přitom, že jo, každý kraj má svoje a no, téma zemí asi je velice složité, to jsme odbočili, ale jenom jsem tady tímhle bodem chtěl vyjádřit, že usilujeme o to, abychom aspoň na těch polích, která jsou v majetku města, zajistili hospodaření, které
bude také v souladu s nějakou udržitelností životního prostředí. Takže máme ještě, jestli budete letos obnovovat nějaké další polní cesty, protože to s tím asi taky souvisí. V plánu je cesta na Plíčka, to je v části Vodujem, nebo za sídlištěm Vodujem, tak směr samotná Plíčka, to řekněme v té východní části města, kdo tady jste zjištěli. Děkuji, že já jsem. Já ještě k tomu dodám potom do podkladu článek, kde jsou vyjádření paní Benešové z toho projektu Živá půda, tak to ještě nějaká citace. My jsme s nimi uzavřeli jako memorandum, které je takovým vyjádřením vůle spolupracovat dlouhodobě na tomto tématu. Tak pokud nejsou další dotazy, protože to vypadá, že nejsou, tak půjdeme k bodu 3 a to je výjimka z počtu žáků v přípravné třídě třetí základní školy. Poprosím pana místostarostu. Tenhle ten materiál vznikl na žádost paní ředitelky Poštové ze základní školy číslo 3 na Žďáře 3 a vychází z toho, že požádal o navýšení nejvyššího počtu dětí v přípravné třídě. Důvodem tohoto materiálu bylo oznámení paní ředitelky, že se jí přihlásili rodiče z Ukrajiny, kteří jsou tady sice už od loňského roku, někdy od podzimu, mají prvňáčka a teď v podstatě dobíhá i lex Ukrajina zákona. Oni musí děti posílat samozřejmě do školy, vyplývá to z toho, aby dostali i třeba nějaký příspěvek. No a potřebujeme v tuto chvíli 2 až 3 děti umístit a ze školského zákona a vyhlášky je stanoveno, že v těchto třídách může být maximální počet 15 dětí, ale maximálně se může rozšířit o 4 děti. To je ta výjimka z počtu žáků, kterou ona požádala. Musí být samozřejmě dodrženy všechny hygienické podmínky a podmínky bezpečnosti a ochrany zdraví těch dětí. Takže tohle je krátká taková informace, abyste věděli, jak to vzniklo a proč v podstatě jsme tenhle materiál odsouhlasili. Chceme víc zase samozřejmě maximálně vstříc, aby jsme ty žáky mohli vzdělávat. Pane Farofo, jak byla vybrána zrovna třetí základní škola? To bylo podle vpádovosti nebo bude sloužit pro celé město, jak jsem pochopil, ta přípravná třída, čili proč na třetí základce a proč ne třeba na nějaké jiné škole? No, pro normální žáky první a druhého stupně máme dohodu s řediteli, pokud skutečně by nastala nějaká další velká invaze přílivu uprchlíků, jak rodin, tak i dětí, tak už dneska by to bylo bez rozdílu. Jo? To znamená, všechny základní školy ve Žďáře by byly povinovány tím, aby tu třídu založili. Už to dokonce máme asi v počtu 7 žáků na 4. základní škole, takže nejen 3. škola, ale i 5. škola jsou v tuto chvíli nejvíc, bych řekl, vytíženy vzděláváním ukrajinských žáků, jo? V 1. a 2. stupni. Takže Je to, bych řekl, asi přirozené. To je jenom na trojce. Přípravná třída je na trojce, no. Ona tam fungovala už předtím, to nesouvisí jenom s tím ukrajinským. Ano. Tak jestli nejsou dotazy k tématu, kdy nehlásí, tak poprosím pana starostu o standardy veřejných prostranství. Tak já na úvod nechám kolovat tenhle materiál. Jinak elektronicky se nachází i na stránkách www.saarplan.cz, takže zase podklady si z něho, kdybyste chtěli nějaké obrazové materiály, tak jsou dostupné elektronicky. A ty standardy veřejných prostranství jsou zásady pro výběr povrchů a prvků veřejného prostranství, to znamená prvku mobiliáře. Cílem, proč jsme tyhle standardy chtěli, tak je vlastně mít jakýsi manuál, pomocí něhož budeme dotvářet identitu veřejného prostoru ve městě a kdy právě výběr těch povrchů a mobiliáře bude ctít charakter daného prostoru.
prostředí, měřítka, typ zástavby, samozřejmě i nějakou historickou, kulturní a nebo krajinnou souvislost v tom městě. Ty standardy jsou vodítkem nejenom pro takové ty běžné, pro takové ty běžné údržby a opravy, ale i podkladem pro projekční přípravu, to znamená, když budeme vytvářet projektantů vytvářet podobu projekt nějakého veřejného prostranství, tak podkladem pro tu jejich práci budou tyto standardy. Uvidíte pak sami, že to členění toho materiálu jednak v úvodu řeší právě členění města do nějakých zón. Je to zóna A, která se týká historického a kompaktního města, zóna B je zahradní a modernistické město a zóna C je krajinové městě. A v návaznosti na typologii prostoru v těchto zónách potom navazují kapitoly týkající se těch standardů povrchu a prvků mobiliáře a osvětlení. Co se týče toho mobiliáře, tak tam je pak rozčlenění pro ty jednotlivé kategorie, jako jsou lavičky, koše, různé stojany na kola a podobně. Toho mobiliáře je poměrně pestré množství. Cena za vytvoření těchto standardů byla 121 000 včetně DPH. Dotav, pane Farovko, to je určitý manuál kráfy veřejného prostoru, takhle se tomu dá říkat, ale nehrozí tam situace, že ten veřejný prostor bude v proměnutím vypadat všude stejně, že nebude de facto kráfný, ale bude standardní a vyloženě bude to vypadat jak na sídlištích, které v 80. let vypadají všechny stejně, v proměnutím škaredě a vyloženě, čili tenhle ten manuál kráfy, jak se bude dál používat? Určitě dobrý dotaz. Já si myslím, že ta unifikace nehrozí právě díky tomu, že ten manuál dobře pracuje s těmi zónami toho města a s typologií toho prostoru. Takže už to, že tady máme nějaké zóny, pod tím je ještě vrstva nějaké typologie toho prostoru, tak nám vzniká poměrně, řeknu, možnost pestré kombinace, která ale zároveň bude spolu jako celek vytvářet nějaký harmonické estetické řešení. Tam jde o to právě umět sladit ta jednotlivá místa, ta propojení, ty souvislosti veřejného prostoru. A k tomu, když se podíváte dobře do toho manuálu a načtete si ho, tak to členění na ty zóny a typologii prostoru zabezpečuje určitou pestrost, ale zároveň, že zde nebudou nějaké rušivé kontrasty nebo řešení, která prostě nebudou estetická. A druhý dotaz, kdo ho bude mít v kanceláři, čili kdo v ním bude pracovat jakoby na městském úřadě, čili je nějaký manuál a teďka kdo ho bude nejčastěji držet v ruce? Tak nejčastěji to bude odbor komunálních služeb, který má na starost právě opravy a údržbu veřejného prostranství, a potom odbor strategického rozvoje a investic, který zase řeší ty různé projekční práce, když se dělá něco z brusu nového, nebo se revitalizuje, tak pro ně to bude podklad, který bude nedílnou součástí zadávacích podmínek pro projektanty. Tohle to vypadá jako příklad určité dobré praxe. Bude tam v tom manuálu řečeno i to, co tam být nesmí, čili zakázané prvky? Ne, to by vydalo, ty zakázané prvky by vydali na tři takovéhle dokumenty, takže tohle je, takhle, neberme to jako dogma, ono je to, jak jsem říkal, určité vodítko, samozřejmě pak vždycky v tom konkrétním projektu se bude už detailně probírat to konkrétní řešení a výběr těch prvků, ale zde jasně třeba ten projekt tam bude vidět, jak se o tom mobiliáři uvažuje z hlediska údržby, z hlediska výběru materiálu, z hlediska technického řešení, z hlediska praktičnosti, například vysypávání košů a podobně.
První takový prostor, kterýho se bude týkat přímo tenhle ten manuál, čili kde to bude jako poprvé v praxi použito? Já si myslím, že asi taková první vlaštovka bude, když se postupně teďka na jaře bude dělat revize laviček a košů, jak jsou na tom pozimě, některé budou už řekněme na odpis a bude potřeba je vyměnit, tak tam si myslím, že bude první příležitost. Další příležitost je na sídlišti Vodojem, které prošlo koncem roku finální fázi revitalizace a na té točině kolem Vodojemu bývala taková nástěnka, kde měli seniori České republiky informace pro ty své členy, tak tam přijde nová, která už bude odpovídat standardům veřejných prostranství. Já se ještě zeptám, takže občané města tuhle brožuru najdou na stránkách Startplan. Ano, ano. A budou moc do toho taky mluvit, když se něco občané budou vidět, že by to chtěli na svým vlastně. Já myslím, že ty podměty vždycky nějak akceptujeme a vypořádáme. Samozřejmě někdy teď mluvím do historie, jsou ty podněty o tom, že přece jen jsou pohledem laika a nejsou jako zcela podloženy nějakým odborným náhledem, který zahrnuje víc jako souvislostí. Někdy ty podněty jsou naopak velmi cenné a mají svoji hlavu a patu a pak rádi vyjdeme vstříc. Takže když se vrátím zpátky k těm standardům, tam je nějaké členění do zón a do typologie prostorů. Na ně je navázána ta konkrétní charakteristika povrchů, prvků veřejného prostranství mobiliáře. Ale pochopitelně, jak jsem řekl, není to dogma, takže když se bude řešit ten konkrétní veřejný prostor, tak je tam pořád možnost nějaké variability. A určitě víte, že když se dělají nějaké větší projekty v určité lokalitě, tak si k tomu zveme lidi, nabízíme možnost účastnit se setkání s občany na dané téma. A to je přesně ten moment, kdy lidé mohou i na základě třeba znalosti té brožury ty podněty zadat. Ale rozhodně, aby jsme si to nepletli a nezamýšlovali s tím, že někdo přijde, že si vyfotil v městě A lavičku, nebo že viděl někde něco na internetu a že by chtěl, aby jsme to členili do manuálu, tak takhle zase úplně ne. To by za chvilku z toho byla lidová tvořivost a to někdy. Já jsem fanoušek pestrosti, ale zase odsaď. Vy jste tady vlastně zavedli určitý systém, vy chcete sjednotit za reklamních tabulí, teď je tady ta veřejná prostranství. Je ještě nějaký další krok v tomhle směru, který byste chtěli? Asi teďka takhle na první dobrou mě nenapadá, že ten grafický vizuální styl města, tak to je taky poměrně takové rozvětvené téma. A ten reklamní smog je jednou z podmnožin. Takže jakože bychom ještě něco dávali takhle do takovýhle standardů nebo manuálu, tak to teďka není na stole. Já se přece jenom zeptám, pane starosto, navážu na ten dotaz, nebude to nějak bránit zavádění dobré praxe v jiných měst, jako mířím, že tam tím směrem to mířilo, protože dá se argumentovat, že ve standardech to není a tím pádem, co není ve standardech, tak to se nebude zavádět. Ne, určitě, když byste měli prostor si je nastudovat předem, tak uvidíte, že to není jako dogma typu, že to musí být přesně tahle lavička, ale bavíme se o nějakých mantinelech materiálů, užitných funkcí, možností údržby. Samozřejmě jsou tam fotky pro ilustraci, jak by to mohlo vypadat, ale neznamená to, že v konkrétním řešení místa A ve městě, že tam musí být přesně ta lavička nebo ten koš, který je tam vyfocen pro ilustraci, ale může být jiný
který tam bude patřit, bude fungovat, ale bude vycházet z těch principů, že to třeba bude lavička, která bude mít ocelovou podnož v nějaký ralce a třeba poses bude mít z akátu, ze dřeva, aby tam ta její životnost byla co nejdelší. Ale jestli bude tvarově takhle nebo takhle, tak to už jako ten manuál úplně takhle do detailu nejde. Jo? Pořád umožňuje určitou flexibilitu. Jsou to principy, je to vodítko, není to dogma a katalog produktů. Ještě se ptám, životnost tohohle toho dokumentu vyložení, kdy čekáte, že bude poprvé novelizován nebo aktualizován, jak dlouho by měl vydržet? Je to těžko odhadovat. Samozřejmě to je otázka na místě, protože ten veřejný prostor, mobiliář se vyvíjí, vyvíjí se design, můžou určitě přicházet právě třeba podněty od občanů pro určitý typ mobiliáře, který třeba teď ve veřejném prostoru ani není. Takže bude kontinuálně probíhat nějaký sběr a odhaduju, že třeba jednou za rok si můžeme udělat takovou jako inventuru toho, jestli všechny ty pasáže standardů jsou stále aktuální, nebo je něco, co bychom měli doplnit. Takže každoročně udržován a aktualizován tak, aby byl živý a aktuální. Vyvíjí se i finanční možnosti, samozřejmě. Co je hezký, to je drahý, pane místo starostu. Je to tak, a zase, když to vydrží, jo, když máte někde akát, což je prakticky nezničitelné dřevo, a nebo máte někde něco ze smrku nebo borovice, co za tři roky v klimatických podmínkách Vysočiny jako umře, tak musíte zvažovat vždycky z hlediska nákladů celou životnost, celý ten životní cyklus toho výrobku, jo, nejenom tu investici počáteční, ten nákup, ale taky, že dalších 10 let budu do těch věcí dávat peníze na údržbu. Pojďme k poslednímu bodu, to jsou elektrocentrály do ukrajinského Kursku na místní starostu. Takže konečně jsme se dočkali toho, že se hasičské výzbrojně do skladu naplnili elektrocentrály. Víte, že jsme na ně čekali, že jsme i na tohleto téma se bavili v tom prosinci, když jsme poskytovali tu první část materiální humanitární pomoci v tom objemu 600 tisíc, který schválil zastupitelstvo města. A my jsme v té době počítali s tím, a to jsem vám i říkal, že to bude dalších pravděpodobně 5 elektrocentrál. Ale tím, že se nám podařilo jednak objemově ušetřit, tak i v tom oddlužení v podstatě, protože se týká o humanitární pomoc. Takže samozřejmě jsme měli větší možnost finanční, tak se podařilo zajistit dalších 8 elektrocentrál. Ty elektrocentrály jsou z těch stejných parametrů, tak jak bylo těch původních 9, to znamená, jsou třífázové s výkonem 5,5 kW. A tyto elektrocentrály budou odvezeny v dalším humanitárním konvoji, který se připravuje na kraji Vysočina 1.4. letošního roku. Takže my jsme samozřejmě rádi, že se tohle podařilo sehnat i celkem poměrně krátké době, protože pořád ještě doznívá zimní období. A tak, jak jste měli možnost na minulé tiskové konferenci tady zpovídat pana místostarostu Savaroše, tak víte, že ty energetické potíže skutečně tam gradují a jsou pořád celkem velice, velice pro ně zásadní. Jedna ta elektrocentrála teda vychází asi na nějakých 25 tisíc korun. Ano. To jsem za 600 tisíc, tedy nakonec bylo 17 elektrocentrál. Ano, ano. Takhle, počítáme do toho jenom ty městské elektrocentrály, nebo i ty, které nám k tomu přidali termín. Protože my jsme jich tam původně posílili 12, to znamená 9 městských a 3 byly ze strany která. Je tak. 12 městských a 1 gramů, 8.
Akorát, že tam bylo 9 těch 5,5 kW. A pak byly ještě ano, no. Ano, takže pardon. Bylo 9, v té minulé zásilce bylo 12 městských elektrocentrál. Ale byly různý výkony. A 9 bylo 3 fázových 5,5 kWh. A 3 byly jednofázový. Já vám to najdu, mám zprávě, jsem se na to dívala včera z Jirku. Ty byly 3,5 kWh. 3,5 kWh určitě, ale nevím, jednofázový. Takže jsme se dopočítali důvodu. Vám se tam mají technický problém a děkuji panu místostarostovi, že se tady nejsou a poprosím Martina Funce, vedoucího městské policie a novinky z jejich organizace. Dobrý týden, dámy a pánové, na městskou policii. Já to dneska budu od konce s tím, že v poslední době se velmi často setkáváme se silně podnapilými osobami, bude to teda trošku jiný téma, než minule, když dávám takové ty kuriozity. Takže za poslední období vám přečtu takové ty nejzávažnější případy, u kterých jsme zasahovali, kde vlastně hlavním tím problémem tam byla velká výše alkoholu toho jedince. Tak jeden z těch závažnějších případů se nám stal 9. března kolem 16. hodiny, kdy jsme zasahovali v obchodním centru Konvent s tím, že se tam nacházel muž, který byl extrémně pod vlivem alkoholu, takže vlastně naše hlídka tam vyrazila na místo. Občana jsme museli předvést dokonce na policii České republiky, protože nebyl schopen prokázat svoji totožnost, kdy následně po totožnosti byl ošetřen lékařem, byla provedena dechová zkouška vzhledem k tomu, že měl 2,6 promile a opravdu hrozilo, že v tom svém jednání bude pokračovat, protože nebyl schopen koordinace pohybu, tak byl umístěn na protialkoholní záchytnou stanici. Další případ se nám stal dva dny předtím, to bylo 7.3. opět v odpoledních hodinách kolem 16.30. Bylo to tentokrát u objektu okresního soudu tady ve Žďáře nad Sázavou, kde se nám tam pohyboval občan, který byl v silně podnapilém stavu, byl pomočený a odmítal opustit prostory soudu. Takže jsme opět vyrazili na místo, přivolali zdravotní záchrannou službu. Po vyšetření jsme zjistili občana, který je hlášen tady na Žižkové 1 a byl opět převezen na protialkoholní záchytnou stanici. Tento měl ještě větší promile, dechovou zkoušku jsme zjistili 2,99 a de facto ten nebyl schopen vůbec jakékoliv asistence. Museli jsme ho dokonce nakládat do motorového vozidla. Další případ se stal opět několik dní předtím, to bylo 4.3. kolem půlnoci, tentokrát na ulici Bezručova, kdy opět extrémně silně podnapilý občan, tentokrát dechová zkouška 2,86 promile, takže standardní postup, zdravotní záchranná služba, vyšetření lékařem, zjištění, ověření základních životních funkcí, prohlídka, test na cukrovku a tak dále, co vlastně ta zdravotní záchranná služba dělá a opět výjezd na protialkoholní záchytnou stanici do Žilavy a umístění na záchytku. Další případ 1.3.2020, tentokrát na ulici Brodské, opět silně extrémně podnapilý občan, který si stěžovali na zdravotní problémy, opět vyšetření lékařem, tentokrát je přes 2 promile, ale říkám, u každého ty promile jsou jiný, někdo má 2 promile, je úplně bezvládný, někdo má ke 3 promilím a je schopen běžně
to je individuální. Opět, pokud teda není nutné, můžeme to občana někam umístit třeba do domácí péče, tak samozřejmě to děláme jako ten to umístění na záchytku. Za první je to pro nás časově náročný, ale to nebylo tento případ, takže vlastně když měl pouze v úvozovkách dvě promile, tak samozřejmě si vyžádal hospitalizaci na to, dělal kolik záchytné stanice. Tak, další případ extrémně silně podnapilého, bylo to na ulici Kopečné 28.2. v odpoledních hodinách, kdy jsme tam zasahovali, tentokrát je zdravotní záchranná služba a při prohlídce lékař stanovil, že je na hospitalizaci toho občana v Novoměstské nemocnici, tudíž občan byl převezen sanitkou do Novoměstské nemocnice. Další případ, který souvisel se silně podnapilým spoluobčanem, to bylo 24.2. odpoledních hodinách, kdy nám bylo oznámeno, že na ulici Dvořákova se podupuje podnapilý občan, který tam vylomil značku. Vylomil dokonce i s tím betonovým, s tou betonáží, která drží v zemi, takže naše hlídka okamžitě vyrazila na místo. Pokud se nám podařilo toho občana zjistit, je to nám velmi dobře známá osoba. Jedná se o stejného pachatele, který nám na nový rok poškodil těch několik vozidel, rozbil výlohy u Lidlu a u dalších obchodů. Takže jsme ho ztotožnili a oznámili do správního řízení. Další případ ze 17. února ve večerních hodinách. Tentokrát je z ulice Tyršova, opět extrémně silně podnapilý občan, který vůbec nemohl chodit, takže opět vyšetření lékařem, tentokrát je 2,15 promile a následoval převoz na PZS v hlavě. Další případ, už teda poslední, ten byl 15.2. večerní hodinách, kdy nás požádali z asilového domu, že tam mají dva občané, kteří se jim vrátili v podnapilém stavu, tudíž porušili řád té ubytovny, takže je vykázali, jeden se jim tam fotvracel na zpátek, takže jsme vyrazili na místo. Občana jsme vykázali za použití našeho zákona, čemuž poslechl, a opět dechovou zkoušku bylo zjištěno přes 2,5 promile alkoholu. Tak to se týká toho s tím, že já jsem to vzal schválně kvůli tomu, že vlastně na zítřejším zastupitelstvu bude diskutována naše vyhláška, kterou se na určitých místech zakazuje užívání alkoholických nápojů. Já ji pak ještě okomentuji nakonec a teď vezmu ještě takové dva případy, které souvisí s používáním našich facebookových stránek. A na ní chci prezentovat opravdu, jak nám veřejnosti ty stránky pomáhá při řešení našich případů. Je to případ z 12. března, kdy ve večerní hodinách se nám ozval občan, že nalezl na ulici Studenské kočku s tím, že kočka nebyla nikterak označená, takže jsme se domluvili, že ji do rána nechá u sebe a čekali jsme, jestli se někdo ozve nebo neozve. Nikdo se k nám neozval, takže hned v ráno nebo kolem 9. hodiny jsme dali na náš Facebook vlastně žádost o spolupráci s řadou občanů, aby se nám ozvali, jestli náhodou někdo tu kočku nepoznal, aby jsme zjistili majitele. Během asi 7 minut jsme již měli majitele té kočky ztotožněného a následně si kočku převzali. A poslední případ, to je případ, kdy nám velice pomáhá, na něm bych chtěl prezentovat náš městský kamerový dohledový systém. Je to případ z 13. kolem 22.45, kdy náš operátor, jedná se o osobu, které vlastně zaměstnáváme z úřadu práce, jsou to osoby zdravotně tělesně postižené, při monitorování zjistil pohyb dvou podezřelých osob, kteří se motali na ulici Chelčického kolem restauračního zařízení u Navrců, je to bývalé Rio, jestli si vzpomínáte.
s tím, že se tam, jsme tam tak nakukovali, prostě okamžitě zbudili pozornost, takže vlastně naše hlídka vyrazila na místo. Na místě jsme zajistili dva mladíky věku 17-18 let, kdy při zjišťování totožnosti si vymýšleli různé datumy narození, tak aby je nebylo možné ztotožnit. A při těch úkonech, které jsme s nimi dělali, tak se přiznali, že jsou chovanci na útěku, kteří utekli z výchovného ústavu ve Zlíně, takže jsme neprodleně přivolali policisty z obvodního oddělení, kteří si je převzali další. Dotaz na pana ředitele, prosím pěkně, Žďárský opilci, jsou to furt, řekněme, ty stejné firmy, nebo jde o jiné občany, jde mi o tu skupinu, jestli je přiměřeně stejná, nebo vyloženě... Ta skupina tady těch, já nevím, jestli těch případů bylo 6 nebo 7, kolik jsem jich říkal, 8 dokonce, tak ty známé firmy, de facto je to necelá polovina, jináč ty ostatní případy jsou to někteří občané, i kterým se to stalo asi poprvé a prostě přebrali, jo. Ale vzhledem k tomu, že ti občané třeba bydlí doma sami, což samozřejmě prověřujeme a nemůžeme je předat třeba manželkám nebo v případě dám jejich partnerů, což je nejlepší prevence, já tvrdím vždycky, protože... Většinou. Ano, je to nejlepší prevence, takže to děláme vždycky prioritně, pokud to jde, ale tady se jedná o osoby, kde vlastně, kdybychom je odvezli domů a oni se náhodou pak třeba pozvraceli a udusili s hradkama, neby byl problém, takže jediná šance, jak zajistit, aby řádně vystřízlivěli je v té protialkoholní záchytné stanici. Takže v této skupině těch případů jsou ty asociální občané, když to nazvu takhle, v podpoloviční míře. A ty starosti v Popilci jsou, řekněme, po celý rok stejné, nebo na jaře větší, na podzim menší? Samozřejmě nejhorší je to v sezóně letní a teď na jaře, jakmile se oteplí, tak samozřejmě asi se někde vylíhnou, nebo já nevím. A když zastupitelstvo města přijme tu navrhovanou vyhlášku, vaše starosti budou menší? Žádné? Ta vyhláška tady byla už od roku 2012, kdy jsme reagovali na to, že v určitých těch lokalitách, které vlastně jsme měli vytipované, docházelo k větším případům nebo k většímu množství případů narušování veřejného pořádku, které byly v souvislosti s požíváním toho alkoholu. Proto jsme na ně vlastně reagovali vydáním té vyhlášky a problém nastal v tom, že ta vyhláška byla několikrát upgradeována, myslím si dvakrát nebo třikrát. A problém nastal v tom, že v polovině loňského roku nám i ministerstvo vnitra pro nezákonnost zrušilo. A ta nezákonnost spočívala v tom, že město tam mělo nastavenou generální výjimku, tak aby na akce, které učí vlastně, se ta vyhláška nestahovala, tudíž vlastně byl protěžován jeden subjekt, kdy na základě nějakých rozhodnutí vlastně nejvyšších správních a ústavních soudů to bylo špatně a vnitro, byť ta vyhláška v té době vlastně byla dělaná podle manuálu vnitra na základě určitých těch rozsudků, vyhlášky nerušilo jenom u nás, ale vlastně i ve vícero městech. Následně probíhala poměrně intenzivní diskuze, bylo to asi třikrát na klubu, respektive na semináři zastupitelů, diskutovali jsme to vlastně tady v pracovní skupině na úřadě, dvakrát jsme to diskutovali v radě města, kdy jsme našli konsenzus, který předkládáme zítra do zastupitelstva města, s tím, že došlo tam k mírné úpravě těch lokalit, a vzhledem k tomu, že vlastně ty vyhlášky neumožňují již výjimku, takže jsme přistoupili k tomu, že ta vyhláška je vlastně, má dva oddíly. Ten jeden oddíl jsou místa, které máme vlastně zaznačeny v těch mapových podkladech, kde ta vyhláška platí. Je to střed města, blízké okolí, plus prostory parku u Ivana,
kde zakazujeme požívání alkoholických nápojů v noční době od 22 do 6 hodin do rána. Tudíž v denní době se tam můžou pořádat jakékoliv akce, občané tam můžou slavit, vyrazit na pikniky a tak dále. Ale v noční době prostě chceme zachovat noční klid pro občany tak, aby nedocházelo v souvislosti s požíváním alkoholických nápojů například ke zbuzování veřejného pohoršení, k rušení nočního klidu a k dalším případným přestupkovým jednáním. A nějaké místo, kde byste mi doporučil ve Žďáře konzumovat alkohol, když je venku hezky? Já vám to doporučil třeba na zahrádce u restaurace, tam je to úplně nejlepší. A někde nějaký park nebo něco takového, kde by to městský policii nevadilo? Můžete, záleží, jaký době ho chcete konzumovat, jo, ten alkohol. Tak po ránu ne, to je člověk v práci, tak odpolední hodiny, když je venku hezky. Pokud chcete například na piknik, tak můžete vyrazit do parku na Farský Humna. Já myslím, že když si vezmete piknikový košík, do něho lahev kvalitního vína a partnerky, tak úplně... Budeme rádi, že využíváte veřejný prostor pro relaxaci. A vyloženě můžu konzumovat alkohol na Farských Humnách a nebude to nikomu jako vyvadit? Samozřejmě ten alkohol konzumovat můžete, ale nesmíte se samozřejmě dopouštět nějakého dalšího protiprávního jednání, protože nejen to, že máme vyhlášku, což vlastně ta nám definuje, je to de facto malý prostor toho katastru města, kde opravdu chceme, aby se ten alkohol v těch určitých dobách nekonzumoval, ale i když ho tam konzumovat budete, tak samozřejmě dohlížíme na to, abyste neporušoval další právní normy, například neznečisťoval veřejné prostranství, nezbuzoval veřejné pohoršení, nerušil noční klid v době nočního klidu a určitě ještě další, který mě teď teda nenapadá, nepoškozoval majetek, že budete na nějakých sportovištích nebo něco takového, prostě tam třeba ničit. Ono je lepší ve Žďáře chodit na pivo do restaurace, než do veřejného prostoru, když vás poslouchám. Říkám, není to veřejný prostor celkově, jsou to určitý vytipované lokality, říkám střed města, blízký okolí, plus ten park Úvana, kde platí tady ten zákaz v noční době. A pak jsou to místa, které jsme speciálně vyznačili, kde zakazujeme konzumaci vlastně 24/7 takzvaně, což je prostor obchodních domů na ulici Brodské, plus okolí Kina Vysočina, kde vlastně již dlouhodobě jsme měli problémy s určitou skupinou osob, kteří nám tam narušovali veřejný pořádek. Okolí nádraží Českých drah a nákupního centra Kaufland, kde opět to je jedno z prioritních míst, kde chceme zachovat zákaz požívání alkoholu. A v poslední době významným místem je prostor a okolí hypermarketu Albert plus naší přesunuté nové azylové ubytovny. Naopak v místě, kde byla azylová ubytovna, což byla vlastně Brodská 33, svobodárna, jestli se nepletu, takzvaná pětka a blízké okolí jsme měli takzvaná věžička, jsme měli pod vyhláškou a vzhledem k tomu, že ten azylový dům tam byl zrušený, takže vlastně to v té nové vyhlášce již toto místo nemáme. Jo. Pak tam je prostor na ulici Novoměstské, co se týče prostoru před hřbitovem. Nově tam máme zaveden, což jsme konzultovali s majiteli nákupního centra na ulici Brněnské. Máme tam nově prostor Penny Marketu na ulici Strojírenské, který jsme v minulé vyhlášce měli. Máme tam nově prostor ubytovny na ulici Strojírenské, ubytovny Žďasu a jejího okolí, který jsme tam taktéž neměli. Souvisí to jsme si diskutovali vlastně s vlastníkem a kvituje to, že ten prostor jsme tam zadali, protože se tam v okolí té ubytovny také vlastně užívalo alkohol a narušovalo to veřejný pořádek. A dále ta vyhláška platí na všechny zastávky, hřiště a pískoviště na katastru tady přímo na městě. Když půjdu hrát v dětma na pívkoviště, tak sebou nesmím mít alkohol. Ne, nesmím to tam používat.
Čili ani plechovku v pivem? Ne. To je teror rodičů. Já bych se zeptal, jestli vlastně nějakého půl, tři čtvrtě roku vlastně nebyla žádná vyhláška. Vy jste to zaznamenali třeba i na tom, že bylo potřeba mít si výjezdů, že třeba těch okolních lidí, kteří by si dělali, nebo zároveň se objevovalo ní? Takhle, my jsme to zaznamenali zejména takhle. Ta vyhláška nebyla v době vlastně zimní, kdy to není tak vidět. Ale velký problém je, s tím jsme například měli v okolí na té ulici Brodské u těch obchodů a zejména v lokalitě toho Albertu, jak vrchního, tak spodního, kde vlastně tam to souvisí i s azylovou ubytovnou a je to obchod, který má nejdelší prodejní dobu. Tak zejména ve večerních hodinách se nám tam stahovali a říkáme, pokud opravdu vzbuzují veřejné pohoršení, tak pak na ně není metr je z těch míst vykázat. A v současné době, když si vezmete, že ta vůle občanů svědčit a být vlastně někde zapsat a následně dojít třeba do správního řízení, prostě i při oznámeních upozorní, že vlastně pokud by se tohle tak s tím nechtějí mít nic společného, proto aby jsme jim nepřidělávali problémy, tak vlastně je lepší mít tuto vyhlášku. A už v rámci naší obchůzkové a kontrolní činnosti, když uvidíme, že prostě ti občané se tam nacházejí, byť se ještě třeba nedopouštějí toho přestupku zbuzování veřejného pohoršení, tak už z preventivních důvodů je prostě vykážeme pryč, tak aby tam prostě ten následek, co se týče ohrožení toho veřejného pořádku, nenastal. No, je potřeba vnímat, že ta vyhláška má preventivní charakter. Samozřejmě městská policie má oporu v zákoně, pokud dojde už k nějakému excesu, ale ta vyhláška slouží jako preventivní nástroj tomu, aby ten exces nenastal. Vemte si, dobře, tak když bude opilá osoba se pohybovat na pískovišti, tak jasně, policie zasáhne v okamžiku, kdy tam bude způsobovat to veřejné pohoršení, poškozovat majetek a tak dále. Ale aby vůbec k tomuhle nedošlo, tak od toho je ta vyhláška, která říká, hele, na pískovišti fakt ne. Jo, myslím si, že potom řešit ty důsledky někdy je už jako brečení nad rozlitým mlíkem, protože v některých situacích to, že někam přijde policie, naruší se tam celou tou akcí ten nějaký klid a význam toho místa, už je to dětské hřiště, park a podobně, tak už není to pravé ořechové pro ta vyhláška. Ještě doplním pana starostu, vemte si z logiky věci, samozřejmě ty osoby, třeba ty asociální, ten alkohol požívají a požívat budou. Druhá věc je ta, že jestli chceme, aby se nám s prominutím v uvozovkách vykropili u toho Albertu, anebo to udělali tamhle za viaduktem v lese, kde opravdu se napijou a oni se tam do rána vyspí. Když dvě nebo tři, čtyři osoby nám to udělají u Albertu, tak si vemte, že vlastně my máme jednu nebo dvě hlídky, jednu nebo dvě hlídky má policie České republiky vodní oddělení. A na eskortu jednoho člověka do záchytky nemůžete dát do auta dva. Takže si vemte, že občas je to neřešitelný problém, jak ty osoby vůbec do té hlavy dopravit. A když nám odjedou veškerý policajti tady ze Žďáru, tak jako když by se tady něco stalo, kdo tady zasáhne? Takže opravdu ta prevence, jdeme touto cestou té prevence, tak aby jsme už ty osoby vlastně vytlačili z těch rizikových míst pryč. Ještě jsem zapomněl, dalším místem je skatepark a blízké okolí tady vlastně u sportovní haly. A mě všechno tady tahle diskuze mě připomněla ještě, jak se paní Stejsková, ale jestli připravil nějaký další standard. Tak jsem si jenom vzpomněl, je to takový dílčí materiál, standardy podoby restauračních zahrádek v širším centru města. Tady bude příště, no, přes příště s příchodem. A to je taková odnošina.
Takže samozřejmě je to na schválení zastupitelů, uvidíme, v jakým formátu prostě toho zastupitelstva neprojde. Tak taky pane poslanče, jestli měli... Jestli jenom se můžu pochopil se správně, že ten nejproblematičtější lokalit, tak to jsou ty, kde to se teda právě to celodenní, že to jsou... Přesně tak. Díky za dotaz. Já možná ještě doplním ty elektrocentrály. Našla jsem tu tady, je to teda 9 třífázových elektrocentrál s výkonem 5,5 kWh plus další 3 jednofázové s výkonem 3,5 kWh. To je 12, za město Kusta 1 Zagrebis. A teď ještě těch 8, ale ty mají 5,5 kW a 3 fáze. Děkuji. Ty jsou stejně jak ty dvě. Úplně tady. A případně, pokud je zájem, nějaké otázky budou různé? Já bych se chtěla zeptat, v médiích se objeví informace o tom, že by stát chtěl zvednout daň z nemovitostí až na dvojnásobek s tím, že ten výtěžek ale nepůjde obcím, ale půjde do státní kasy. Tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli na to už mám jestli nějaký názor, jestli by to byl z vašeho pohledu jako přípustný krok, nebo jak se na to díváte? Na no, z hlediska města samozřejmě s tím nesouhlasíme, protože to je daň, která je o výběr té daně i příjmem městské pokladny a úplně nezastáváme názor do toho, že by daň, která by se vybrala státem, pak byla nějak přerozdělována v rámci rozpočtového určení daní. Chápeme motivaci státu, je to jednoduchá daň, neselektivní, plošná, aby si stát tím sanoval deficity, které zdědil, ale no, prostě blížší košile než kama. My jsme rádi, že nastavení těch daní z nemovitostí zůstalo v gesti samospráv. Já nevím, jestli to takhle zrovna víte, jak je vyjížděl na cázovou koeficient, jestli jste to nějak měnili nebo platí to základní. Neměnili pořád platí ten základní. Ani nemáte záměr, že byste třeba jako no, sami, jako samozřejmě... Takhle, určitě je to nějaké revizi, jo, podívat se, jestli jako ten koeficient odpovídá dnešní době. A ono, totiž, když se na to podíváte podrobněji, tak jsou místa, která vás z hlediska provozu toho města stojí víc. Na údržbě, na opravách, na to, že to je na investicích. A pak jsou místa, která vás ve městě stojí jako míň. Jo. A třeba v tomhle si myslím, že by ta daň z nemovitosti obecně byla spravedlivější, kdyby se prostě to město na základě nějaké analýzy rozdělilo do částí, kde se prostě řekne, tak vy tu daň máte nižší, protože žijete v lokalitě, která prostě nevyžaduje tolik investic a oprav, a pak je část města, která je prostě dražší. Ale stát, pokud jako nastaví něco plošně, tak si nemyslím, že je to dobře. Děkuju. Dotaz, pane starosto, na radě města jste měli petici občanů na odpuštění poplatku pro děti, tuším 10 let. Jaký by to mělo dopad do rozpočtu města, pokud byste tomuhle tomu požadavku vyhověli? A pokud mám správné informace, tak většina podpisů pod touto peticí byly mimo žďárští občané, který tady vlastně poplatek za odpad neplatí. Takže mi to přijde trošku divný, když někdo, kdo tu neplatí poplatky, tak je chce odpustit. No, to překvapilo i nás, tak asi by bylo vhodné se na to ptat petičního výboru, kde ty podpisy scháněl, nebo proč jsou tam lidé, plně jako ze všech koutů republiky a tak to neumíme rozklíčovat a kolik by to stálo, teda netuším. Zjistíme. A jinak ta petice teda byla, řekněme, odložena ad acta. Nebude no, se to nějak řešit? Ne, odložena nebyla. My jsme ji probrali, vzali jsme na vědomí a stejně jako s kýmkoliv, kdo vytvoří petici, tak máme takový nepsaný úzus, že se s tím petičním výborem scházíme, aby jsme si ty věci vydiskutovali osobně, přece je to lepší, než si posílat nějaký text. Takže s petičním výborem se sejdeme a zeptáme se jich.
třeba na ty podpisy. Jde mi právě o tu myšlenku, že vlastně někoho napadlo, že by se odpustilo dětem do 10 let odpadky, pak je otázka, proč do 10 let, proč ne do 15 a tak dále, proč zrovna věk 10 let, ale vyloženě, jestli tu myšlenku jakoby někdo uchopil v politických kruzích a hodlá ji dál rozpracovávat. No, tím, že jsme vlastně koncem roku schvalovali vyhlášky, kde se měnila cel odpadů, naopak je tam prominutí poplatku u malé děti do jednoho roku, tak není teď ambice dělat nějaké zásadnější revize v tomto směru. A ještě dotaz, jak pokračuje spor s panem Partikou ohledně přístup na jeho pozemek, to je tam vedle Farský Humen, on fakt chce pravidelně dojíždět na svůj pozemek přes Farská Humna, jak na to nahlížíte? To je věc, která je o komunikaci mezi odborem komunálních služeb a panem Partikou, aby našli společný průsečík v tom, že se musí nahlásit konkrétní SPZ, která tam může jezdit, že to není o tom, že tam bude jezdit více aut v nějakým jako neřízeném režimu. Čili já říčno, pan Partika by mohl dostat povolení na svoje auto a může jezdit na svůj pozemek přes městský park, protože tam jiný přístup jako dneska není. Ano. Ale hosté pana Partiky, když k němu pojedu, tak já už ne, já musím jít pěšky. Nebo umístit lavičky kolem stezek, tady třeba, jak je tam nová stezka u Farský Humen, u řeky, anebo směrem. Ano, tam uvažujeme, co se týče té stezky, hlavně podél Sázavy, kde třeba v tom úseku mezi Rihou a fotbalovým stadionem, tak je poměrně dlouhý a ty lavičky tam nejsou. Tak by se tam umístovaly nějaké, řekněme, lavičky v podobě třeba takových těch pohledových tráv, jako hranou, dřevěných, protože už jsme v přírodě, tak a je to v plánu. Je to teda na pozemcích pana Klíského, protože pan město má pozemky, ale věřím, že by jsme se s ním domluvili. Ano, to mě moc seniorů, kteří nepůjdou a chtěli by si sedět a potom, ale tady vlastně jakoby kolem Varča, jak je tam vlastně, tak tam třeba. Jasně, tak bereme na vědomí a ten park ještě se má jako dodělávat, jo, to není finální koncepce, takže, ale děkuju za podnět. Já bych měl prosbu, pane starosto, snad byl dokončen důležitý milník výstavby čistírny odpadních vod. Snad je hotová hrubá stavba, šlo by někdy domluvit ve vaší přítomnosti prohlídku. Byli jsme tam, když se stavba zahajovala, to bylo tuším před rokem nebo před dvěma lety, tak jenom jestli by se tam někdy došel podívat, abychom si udělali nějaké fotky, protože staví to metro stav, ale údajně stavba funguje naprosto bez problémů a byl dosažen jakoby důležitý milník jako v časovém plánu, tak jestli by to bylo možné se vyfotit. Předám prosbu na svazek, nejsem kompetentní o tom takhle jako rozhodnout na první dobrou, ale předám. Tak to tady asi vše. Se nikdo neptá, tak já vám všem děkuji, že jste přišli, díky vedoucímu městské policie Martinovi Kuncovi, díky panu starostovi Rostislavu Dvořákovi, panu starostovi Martinovi Kuncovi, i vám novináři, kteří jste za námi vážili, moji nadbočku a těšíme se na mě na příště. Děkujeme.